Napište mi jakékoliv otázky do videa. Můžou být funny, můžou být cringe, prostě jakékoliv rád na ně odpovím. Těším se na to, co si připravíte. Kdo si myslí, že je nejlepší streamer? Šel bys do Squid Game, kdybys mohl? Jaký seriál si za poslední dobu viděl a líbil se ti? Kde máš rybinku? Kolik mlíka vypiješ denně? Myslíš si, že půjdeš do pekla nebo nebe? Co bys udělal za 10 míčů? Byl furikem a všichni to věděli. Žít 20 let v izolaci od všech přátel a rodiny. Musel se stát politikem české vlády. Necítit bolest a nevědět, zda jsi nemocný nebo nikdy nemůžeš onemocnět, ale cítíš pohyb každého svalu a kosti ve tvém těle. Martin Dejdar nebo Jiří Lábus. Martin Dejdar nebo Jiří Lábus. Kdo si myslí, že je nejlepší streamer? Šel bys do Squid Game, kdybys mohl? Jaký seriál si za poslední dobu viděl a líbil se ti? Kde máš vyvinku? Kolik mlíka vypiješ denně? Myslíš si, že půjdeš do pekla nebo nebe? Co bys udělal za 10 míčů? Byl furikem a všichni to věděli. Žít 20 let v izolaci od všech přátel a rodiny. Musel se stát politikem české vlády. Necítit bolest a nevědět, zda jsi nemocný nebo nikdy nemůžeš onemocnět, ale cítíš pohyb každého svalu a kosti ve tvém těle. Martin Dejdar nebo Jiří Lábus. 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 Nejlepší streamer. Můžou být funny, můžou být cringe, prostě jakékoliv rád na ně odpovím. Těším se na to, co si připravíte. Kdo si myslí, že je nejlepší streamer? Můžou být funny, můžou být cringe, prostě jakékoliv rád na ně odpovím. Těším se na to, co si připravíte. Kdo si myslí?